Takže čau lidi, já vás vítám u svého dalšího videa, u svého prvního videa. Doufám, že se vám bude líbit, dávejte lajky a můžeme na to. Takže zahrajeme si dneska Fortnite. XP mapu, kterou jako, ne XP mapu, prostě Battle Royale, to tady meru. No a jestli jako chcete mi poslat nějaký gift, tak moje jméno je Karel Drahorát, na konci velký D. Budete moc hodný, moc bych vám poděkoval. Nemusíte jako samozřejmě nic posílat, já jako hraju i bez giftů, takže jako doufám, že si tohle video strašně užijete, dávejte lajky a dal jsem sklady, protože jako sám bych to sice zvládnul, ale chci to zkusit s nějakýma cizíma typkama. A taky ty hry jsou těžší a tak jako lehčí a no lehčí, těžší. Obou smyslech. Jsem týpkoj sebral zbraň. A tahle sezóna je strašně dobrá v tom, že vlastně máte vlastně ty nový zóny, ale tak to mě ani tak nezajímá. Tam vyběhneš a zdrohnu na punch. Jako doufám, že týpci to budou hrát, že prostě to nebudou nějaký Elka totální. Tak týpek, když má korunku, tak jako asi dobrý bude. No, to lidi. Skáču. No. To lidi, moc mě to baví. Moc mě to baví jako tahle natáčet na YouTube. Je to totální zábava. Lidi, sorry, ale mě jsem prostě lítá občas brácha. Haha, týpek long, to je perfekt prostě. OK, dej. No to teď neřešte. Tady máš. Kamu, no tady máš. Že týpek to mohl tady vykopat jenom takhle. To bude ještě níž. Tak co to je? To lidi doufám. No tady většinou nebývají moc dobrý věci.
Ahoj, tati. No teď natáčím video, tak já ti zavolám za chvilku. Kde je máma? Doma, já ti zavolám za chvilku. Nebere telefon, dobrý, upeč. Čau. Jo, tohle byl můj táta, lidi. Pardon, že vás naho otravu s vorama, ale tak co bych byl za člověka, kdybych to nezvedl tátovi. Byl mě byl ještě naštvaný, já fakt nemám zapotřebí. Jako lidi, jako věcích je tady mega moc. A to jsem ještě rád, že tady se mnou byl ten týpek. Týpek si nevšiml, že tady je snajperka. Tu si beru. Lidi, jako tohle není takový problém, prostě. On se hranej tým. Hej. Tak co to je? No a tady tahle vezmu ty věci. Doufám, že tady... nejsou tady náboje do snipy. To nevadí. To nevadí. Nevadí. Já si s tím poradím. Teď máte nějaký týpky, nebo proč se schováváte? Tam ten týpek tam má týpky. Mám mu pomoct? No tak nejdu. Tam je auto. Hoši, tam je auto. Tak já jsem hodně dobrý řidič. Že jo? Lepšího řidiče jste neviděli. A jdu pomoct s nima. Vystupovat. Já si týpek chtěl doplnit hápka. Co to je? Tak jako v mega je tu věcích, jako totálně. Hej. Kamo. Počkej. Ty vole, co? Za tímhle týpkem. Jako drifty mi jdou jako lidi. Ale musíme odjet. Kam jedeš? No tak díky. Dobře týpák. Otoč to a jedem. Jo, vůbec se neptejte, proč jedeme jako tohle pryč. Tady s nějakýma týpkama. Ale my to vezmeme tu má tamhle, hezky, pěkně.
Ho. GG. Nemůžu mluvit. Tak zde. A kdyby se to povedlo. Týpek tam je sám? Jo, a týpek dostává totální petardy. Jo, dobrý, Kartovi to dá nějak. Ale Kartovi nedošlo, že tady je motorka. A jednu já jsem už tu... topil. Dobrý, tak to asi nebude. Jo, tak to nevím, čím se dostanu pryč. Komu ne? Mi neříkej, že tady není auto. Vždycky tady je auto. Ale neptejte se mě, proč jsem nevzal tu Česku. Protože já to taky nevím. Já jdu pryč. Ježiši, nejezdí do zóny. Nejď do zóny. Si dát. Tak to ne, ty vole, tak to ne, ty seru. Dobrý, dobrý, dobrý. Yes. Ta karta je dát. Jestli tam je s nima. No je, ta karta je dát. To vám slinkám už teď. Karta to nedal. Tak, na tuhle projížďku si vezmu. Teď došla za 29. První. Jsme. Tak. Dobře, kart asi. Zvládli jsme to. Spíš ty to zvládnu, ale tak ok, prostě. Budu dělat, že jsem to zvládl s ním. Takže... Prčic. Tak, já se tady doklouzávám za týpečkem. Karto! Karto, počkej! Karto. Hoší. No.
Jo, sorry, že v těch videích tak nemluvím. Daj, pojď. Ve mně. Dobrý. Jedu dolů. Ne, já nechci za nima. Ty vole, tam je týpek. Tam je týpek. No to vole, no to ne, nevole. Ho, tak já mám laky. Kájo, máš laky, kámo. Chápeš to? Máš laky. A jdu za týpkama. Kdo tam něco lučej. Nebo tam zabíjej. Buď tam lučej, nebo tam zabíjej. A tak týpci hrajou dobře. No to nána. To nána. To nána. To ne. Dobrý, jsme v zóně. Dobrý, jsme v zóně. Ach, já jdu za týpkama. Když umřou oni, tak umřu já. Ne, tak zase takhle mě neberte, ale tak. Chápete. Pro tým udělám všechno, lidi. No. No lidi, tak jako doufám, že to dáme. No jako, myslím, že tohle s těma týpkama máme docela velkou šanci na výhru. No. Jo. Takže snajpíme. Hledáme týpky. Cápci. Hej, kamo, teď já jsem vám ho zabil. Dej mi to. Naval. To rybka má dostal -20 kvůli tomu, aby týpek měl zbraň. To se mi nelíbí. Tak kam půjdete? Hoši. Týpci zhebnou na zónu. To je jasný. To je jasný. To je jasný. Proti nám jsou 3 lidi. Ne, 4. Ne, 2. 2 lidi. Jestli se nepočítáme i my. A za mě my se taky počítáme, takže. Ty. Yes, hoší. Jo, dali jsme win! Lidi, jste nejlepší! Dali jsme Victory Royale! Lidi, tak jako jsem rád, že jsem s váma mohl hrát. Doufám, že jste si tohle video užili. Dávejte lajky a zatím čau.